Ahoj, já vás zdravím u nového videa, kde si řekneme, jak se měří axiální vůle u motoru Java 555 Pioneer. Nejdříve si poskládáme na sucho převodovku, bez klikovky, bez automatu, bez segmentu a potom půjdeme k měření. Důležitá je vymezovací podložka, která patří na předlavou řídel. Zde ji vidíme, je síly 0,3 mm. Já mám vyzkoušený, že tento motor skládám bez těsnění, dávám potom jenom slabou vrstvu silikonu a vycházíme to akorát v tom, co potřebuju. Takže složíme kartery na sebe, klepeme pouze v místech, kde jsou držáky na rámu a potom, jakmile nám budou krásně dolíhat kartery na sebe, stáhneme dvouma šrouby, stačí bohatě. Potom, co to dotáhneme, vyzkoušíme, jestli nám převodovka volně točí, můžeme přejít k samotnému měření. Vůli na předlohový řídeli měřím tak, jednou mám kartery směrem nahoru, jednou kartery směrem dolů. Rozměr, který změřím na předlohový řídeli, od sebe odečtu a měl by mi vzniknout rozdíl 0,2 až 0,3 mm. V případě, že tomu tak je, rozeberu a můžu skládat převodovku na čisto. Při rozebírání karterů opět šroubovák dávám pouze tam, kde jsou držáky na rámu, aby nedošlo k poničení. Tak, doufám, že se vám video líbilo, dáte like a odběr. Čau!